si tady připravila takhle z telefonu. Mám Aligátor 4000 Duo. Takhle to si vidíte. No je to samozřejmě, není to moc populární telefon, ale já si myslím, že mám 4. Já můžu ukázat, takhle je. Vidíte, 4. Je to fakt dobrý telefon. On se mi rozbil párkrát, už ho mám tady fakt rozbitej. Prostě se mi rozbil jednou, ale fungoval mi, protože já jsem se na něj sedla v autobuse nebo ve škole. Prostě já říkám, mě tam něco přuplo, takže jsem neviděla vůbec, co to bylo. A pak až jsem přišla vlastně ze školy domů, nebo jsem čekala na autobus, chtěla jsem zavolat mamce a měla jsem pak takhle rozbitou povredosti. Takže, já vám ukážu, co je v mojím telefonu. Takže, to viděli. Takže, mám tady budík, e-mail, tady vidíte tenhle ten druhý e-mail, pak tady mám zprávky souborů, Facebook jsem si tam samozřejmě nastahovala z obchodu, filmy, pardon, já jsem to obnovila. Filmy mám tady báterku, kdyby jsem třeba něco hledala večer, takže si to můžu v pohodě najít. A pak tady mám fotoaparát, galerie, Gmail, pardon, já vlastně nemám mnoho, protože já mám to anglicky. Hledat, hovory, hudba, kalendář, kalkulačka, kontakty, nastavení Google, obchod Play, mám tady profily, prohlížeč do internetu. Radio FM, SMS, správce úloh, mám tady stahování, si tam stahuju všechno, štítek, tapety, telefon a záznam zvuku, teď vám ukážu. Ukážu vám vlastně, co mám tady. Mám tady takový hodinky, že je třeba 30. Mám tady 12.14, 31.8.2015 pondělí je a je třeba, já nevím, je kolik hodin, třeba bude 11:45. Takže abyste věděli, že ještě tady mám zprávce úloh, tady takhle úloh a teď vám ukážu vlastně takhle, vám ukážu třeba tapety, takže obrázkové tapety mám tady chvílečkice, takovýho motýlka krásného, jak to vidět. Vy ho asi nevidíte, takže to nevadí. Se moc omlouvám za to, že to nevidíte, ale tak vám ukážu třeba tady lentilky takový a samozřejmě letí. Já si tady letí takhle, takže to nevidíte, tak se moc omlouvám, protože ona to není moc vidět. No, tam spíš to vidí, takže teď vám ukážu Wikipedii, co tady mám. Mám tady Wikipedii, mám tady takový hodiny, jak jsem vám před chvíli ukazovala. Hodiny takový, já se moc omlouvám, že to není vidět, ale já vím, že to takový jako rozporný, že to není vidět. Mám tady obchod Play, 3D Music, mám tady nastavení, rámeček, mám tady rámečky fotografií, tipy pro používání plochy a fakt to už je hledat. A to už je to soukromí, takže já jsem ráda, že jste spokojili moje video a doufám, že dáte like nebo aspoň odeběr, takže děkuji. Čau! Mějte se! Čau, mňauky!